Dobrý den, ahoj. Dnešní recenze bude asi trošičku obsáhlejší. Chci vám představit kombinovanou horní frézku od AEG, ke který je docela dost příslušenství, takže tím se asi trošku zaseknem. Nebudu to zdržovat, začnu. Koupil jsem to v takovýhle látkový tašce. Ta frézka samotná vypadá takhle. Vlastně jsou k tomu dvě pouzdra, menší a větší. To menší, ve kterým to teďka mám upnutý, tak u něj se dá štelovat vlastně akorát výška toho nástroje, jak hodně ten nástroj je vysunutý, a to se dělá tadyhle tím šroubem. Musí se tady povolit tohle. A pak tímhle šroubem štelu výšku celý té frézky jako takový. Když tu frézku chci vyndat, tak tady tu musím mít povolený, tadyhle tu páčku přizvednu a ta frézka samotná je vlastně tady ten motor, který přehodím buď do jednoho nebo do druhého pouzdra. Já to zrovna šoupnu do toho druhého. Zase tady to mám povolený. Tady musím tuhle páčku odtáhnout. Na tom těle té frézky tak v jednom místě je vyfrézovaná taková kapsa, do které tady ta páčka zapadne. Tímhle to zajistím. Nějaká drobná vůle na tom je, ale na funkci to nemá celkem vliv. U tohohle pouzdra, vlastně tohle pouzdro mě z toho udělá klasickou horní frézku, takže tady mám adetační páčku, ve které zajistím ten nástroj v určitý poloze. Jsou tady dorazy, jak mě to může vyjet hodně nahoru, tak tady z druhé strany, jak hodně naopak s tím můžu zajet dolů, jo? K tomu slouží tady ta tyčka. Co se ovládání týče, tak vypínač i a změna otáček tak je samozřejmě přímo na těle té frézky, což je trošku nešikovný, protože většinou, když si koupíte horní frézku, tak má ten vypínač právě na té rukojeti, je to pohodlnější. Já tady na to jako tím palcem sice došáhnu na ten vypínač, ale úplně pohodlný to není. Změna otáček je potom tady nahoře, kolečkem se mění. Tak, no, v základu ke stroji jako takovýmu to je všechno, koukneme se na to příslušenství. Je k tomu nějaká takováhle zvětšená deska, která se dá vyměnit místo té kulaté desky, která tam je v základu. Slouží to pro pohodlnější práci na nějakých větších plochách, ale já jsem spíš většinou línej to přehodit, takže skoro nepoužívám. Pak jsou k tomu nějaký kryty pro odsávání, taky v životě jsem je nepoužil ani, abych řekl pravdu, nevím teď kam se přidělávají. Potom je k tomu kleština, jsou k tomu vlastně v základu dvě, jedna na osmičku průměr stopky frézy a druhá na dvanáctku průměr. Prostě se jenom ta matice, co tady je, vyšroubuje a přehodí se to. Klíče na povolení samozřejmě a na dotažení k tomu jsou. Dál je k tomu různý průměry tady těch kopírovacích kroužků, které slouží k tomu, když vlastně chcete něco dělat podle nějaký šablony, tak prostě zvolíte vhodnou kombinaci kopírovacího kroužku a průměru frézy, nebo nemusí to být jenom fréza normální válcová, může to být i nějaká tvarová, no záleží prostě, co děláte. Ten kopírovací kroužek si našroubujete tadyhle a pomocí tady těch dvou přípravků tak si musíte vystředit ten kroužek, abyste prostě měli tu frézu úplně na středu, přesně jak to má být. Další věc, co k tomu je, je tadyhle to pravítko. S pomocí tady těch dvou tyček a toho pravítka můžete frézovat podél nějaký hrany. Já to tam naladím. Vám to ukážu v rychlosti. Tak. To pravítko samozřejmě si můžu dát jak potřebu daleko od toho nástroje samotného.
dotáhnu a můžu frézovat podél nějaký hrany, třeba drážku. Tak. A ještě k tomu tady ta věc. Když teda tu frézu nebo frézku mám tady v tom menším pouzdře, tak ji používám jako spodní do tady toho stolku. Já jsem si samozřejmě představoval a plánoval, jaký geniální důmyslný stolek s různýma dorazama si vyrobím, až pak jednou jsem ho potřeboval a ještě jsem ho neměl, tak jsem to prostě zbouchal z toho, co bylo zrovna po ruce a slouží mi to doteď, takže to je takový to klasický provizorní řešení na furt. Nicméně, když sundám tady tu plexisklovou základnu, tak přišroubuju tady to pouzdro i s tou fréskou takhle ze spoda k tomu stolu. A tady ta věc právě slouží k tomu, abych si vejškově nastavil ten nástroj. Jo? To pouzdro a ta fréska už je k tomu nachystaná, že bez nutnosti, abyste museli nějak kolomně tam chmatat tady na to, tak vlastně tady je průchozí otvor, kterým já si vejškově to nastavím, jak potřebuju. Je to super věc, ale spíš, co je chyba, můj výběr tady toho nářadí. Dneska už bych určitě si koupil samostatně horní frézku velkou a jednu menší na ohraňování. Je to prostě, má to nevýhody univerzálního stroje. Na velké věci to je, no, to není zase takový problém, spíš je problém na ty malé věci, je to prostě moc humpolácký. Jo, takže pro hobby použití super, já se tím chci živit, nebo se tím živím a je to pro mě jednak to přehazování, ale hlavně především teda ta manipulace s tím nářadím jako takovým, tak je taková neúplně uživatelsky příjemná, když chci dosáhnout opravdu kvalitního a nějakým efektivním čase dobrýho výsledku, tak to úplně není prostě super. Budu to prodávat, budu to měnit za něco trošku jiného. Kdyby o to měl někdo zájem, klidně mě můžete zkusit napsat, jestli to náhodou ještě třeba nemám. Jinak jako ke stroji jako takovýmu nemám výtku. Děkuji za sledování, těším se u další recenze, nashledanou a čus.